jak je to s tou poučkou? Dobrému řidiči se může stát, že mine sjezd? Zatímco špatný řidič ho nemine nikdy. No velmi pěkně, ještě přímo před Koldama. Ti to teda samozřejmě nechali být, protože proč řešit reálné problémy, že jo? Takže nakonec to dopadlo dobře, ale musím být s váma, trošku mě to překvapilo, že teda... Ty ale co to děláš? Než od nás. To víš, uběhla minuta a půl. To už si přece nemůže pamatovat, že tam měl nějakou značku. Vypatlaná. Jeden jak druhý. Další záběr pro práška. Yeah, boy. Ty vole, za ústí. Z ústí, než jsem natankoval. Fanoušek se ptá, kdo je tady větší prase. Já nevím, ale já tady vidím a tak akorát efektivní vyřešení chyby modrého Hyundai. Co si o tom myslíte vy? Vole, když se jenom rozjet, ty vole, máš to místa. A few moments later. Taky se. A ty seš teda... Ty vole, co to je? Víš jo? Ale Pavle teda vidí. Podíváš ze mě p***el, dětku? Mám, že máš 3 kamery na okně, viď? Ty vole, já mám jenom 2? On mě normálně trumfnul. No, už se to zase pomalu blíží. Tak nedělejte kraviny a dávejte bacha. Jak ty jsi měl štěstí jako prase? Asi mu nikdo neřekl, že když pojede po kruháči dostatečně dlouho špatně, tak pak pojede vlastně dobře. Enrique, taky se nám tu páč. I like it od Enriqueho Iglesiase na Hitrádiu Orion. Jsme za zvířaty, protože v ostravské zoo se klubou mláďata. Tady budeme mít velmi zajímavý záběr, který vlastně asi nevím, jak mám jako okomentovat. Tak to asi komentovat raději nebudu a názor si udělejte sami. Vole! Do pravé 5 k trochu řízni. Okay. Ty vole. To červená frajere, nebo? No, řekl pumpičkař. Tak jo, no.
Červená nevadí, jo? Ovšem tady měl do té pracky aspoň drbnout, ať se jezdil mobil hezky proletí. Obzvlášť potom, co ta pítka odsekla něco ve stylu ne, nevadí. Nevíš, jaký je to tempo. Od 15 dělám nové, na sebe se nesu. Směju se tě zvrnu, co někdy si vypadí. Dneska dělám show, se vypadí. Co si říká? Hej, co? Co máš za problém, píšu? Co? Co máš za problém, píšu? Vypadí, ne? Co? Vypadí, já se nejde, co? Co? Já si dělám. Oj, co? A já si já špatného. Pane, ohol se pípat. Co? Pípat. No co, pane, víte, co ty dělám, to vytáhnu taky, co nevole, ale neudělal, chápe, neudělal jsem nic špatného, udělal chvíli. Tak ano, hlavně se hezky podívat a pak je trička do... No i když, na druhou stranu, jestli měl před chvilkou kuře z KFC, tak ho asi docela chápu, že ten záchod šel asi nejrychleji. Jenom by neměl zapomenout obrátit se na jejich centrálu. Já myslím, že na rozdíl od masa, tahle hláška jen tak neprojde. Tady byl týpek absolutně mimo. Jako fakt jediná klika, že mu to takhle vyšlo zrovna při změně intervalu. Tady jenom rychlá vsuvka. Kdybychom se srazili, byla by to moje vina, protože jsem nedal přednost. To, že on jede bezdůvodně v protisměru, to už se nikdo neptá. Tak hledej náhradní trasu. Nemusím, ono se to najde samo. Jo? Co je, co se ti líbí? Dobré auto, že? Já vím, také to nevidíš jen tak často, jako jo?